Poslední šance, to je to, co dává Diana svému manželovi. Od té doby, co jsem se nastěhovala vlastně s manželem, kde s námi žije jeho syn Adam, tak to začalo skřípat. Tam jsou problémy v tom, že když vlastně manžel není doma, tak on je ke mně hodně drzej. Mám pocit, že on si myslí, že jsem mu ukradla rodinu, matku. A neukradla? No, mám pocit, že ne. Proč vám říká, že jste slepice? Chce mě urazit a chce docílit to, abych se odstěhovala. Dala bych mu nejradši pár facek, že jo? Co na to říká váš muž? Je to jeho syn. Nechce nic slyšet. Proč budeme mluvit zrovna o poslední šanci? A co jsem poslouchal? Z jedné strany jednoho, z druhé strany druhého. On je na mě hnusný, on je na mě drzej. On mě nerespektuje, on nechce tohle. Ej, to je furt dokola tohle z toho, ale... Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Hezký dobrý večer. Hezký dobrý večer i vám. Diano, i vám hezký dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Vdaná paní. Ano. 2 roky. Přesně tak. Jste ráda, že jste se vdala? No, na jednu stranu jsem, ale na druhou stranu, proč jsem tady? Mám trošku problém se svým manželem. Aha. Nebo ne ani vyloženě s ním, ale spíš s jeho synem. Tak to jo, to už chápu. Protože já teďka jsem se podivil, to aha, to patřilo na manžela, protože já vím, že celá ta naše komunikace se týkala vašeho syna, když to takhle řeknu. Nevlastního. Nevlastního syna. Já jsem se ptal na to, jestli jste ráda jako vdaná, jestli jste tak nějak jako se vdávala z lásky a jste šťastná a tak. Jsem šťastná až na poslední asi tak rok, kdy vlastně... Vy jste ale vdaná 2. Ano, ale vlastně my jsme... Spolu chodili. My jsme spolu chodili a od té doby, co jsem se nastěhovala vlastně s manželem, kde s námi žije jeho syn Adam, tak to začalo skřípat. To znamená, chození bylo lepší než potom ten vztah ve chvíli, kdy se 2 lidi spolu tak nějak jako rozhodnou, že budou bydlet. No, já musím říct, že já vlastně jsem nikdy neplánovala děti. A teďko tím, že jsem vlastně vyvdala Adama. Dospělýho Adama. Dospělýho Adama, puberťáka. On už je hodně puberťák. No, pořád to s ním tříská. Tak tříska to s ním může do 50, to je pravda. Takže tam jsou problémy v tom, že když vlastně manžel není doma, tak on je ke mně hodně drzej. Aha. Až trošku zprostej. Tak... Jako, že vás nebere vůbec. Nebere mě a mám pocit, že on si myslí, že jsem mu ukradla rodinu, matku. A neukradla? No, mám pocit, že ne. To bylo jeho rozhodnutí hlavně. Myslíte manželovo teďka? Ano, já jsem ho nenutila do ničeho. Můžu se zeptat, jak jste se seznámili vy dva? Jako? My jsme se seznámili v baru, kdy vlastně on měl nějaký školní večírek a já jsem tam byla taky. A prostě jste si padli do oka? Ano, přesně tak. Začali spolu chodit. Věděla jste, že je ženatý tenkrát? No, jakoby ten den určitě ne, ale ne, řekl mi ten no, den a potom, jako když jsme spolu začali chodit, tak vlastně mi to oznámil. A oznámil vám, že se rozvede, že chce být s váma, nebo vy jste tak ho tlačila? Já se teďka ptám, já se omlouvám, že se ptám tak, jak se ptám, ale já někdy tlačím hosty tak nějak jako, že k pravdě. No, ono to tak nějak jako se seběhlo, já jsem netušila, kam to povede, že se opravdu vezmeme, samozřejmě. Vy jste si myslela, že to je románek jenom? Prostě jsem to brala, jak to je a co se z toho vyvine. Co kdybyste otěhotnila? No, tak to nevím, co by se stalo. Protože já vím, že jste kladla důraz několikrát na to, že prostě nechcete mít děti, ať už to byla kariéra, ať už to byl osobní důvod nějaký. Prostě některé ženy to takhle mají nastavené. Nakonec máte syna nevlastního. To mám. Myslíte si, že třeba ty vaše nesváry, to, že jste říkala, že když manžel odejde, tak on se k vám nechová zrovna hezky a že třeba i zprostej, že to pramení z toho, že třeba ví, že děti nemáte ráda, že...
To já bych neřekla takhle, že je nemám ráda, ale prostě jsem vždycky tak nějak jako radši cestovala a myslela jsem na kariéru. Taky mám trošku strach z porodu. Prostě všechno dohromady, no. Ne pro každého vlastně to mateřství je, takže... Jasně. Jste se rozhodla, že přijdete sem a víte, že jdete rovnou proti, ne svému muži, ale proti svému nevlastnímu synovi. Svým způsobem. Ano. Je to hrozně těžký, že věci, které si vlastně nedokážete vysvětlit doma, protože, to řeknu zjednodušeně, přes manžela, tak vlastně najednou se mají řešit tady a ono je to takový zvláštní. Navíc teda musím říct, Adam je prostě dospělý jako váš syn, jo? Takže je to, o to je to složitější. My říkáme slovo puberťák, ale on je prostě dospělý. No já jsem se to s ním snažila řešit, že jo? Tak jako bohužel já mám pocit, že se prostě nějak postavil na zadní, prostě si myslí, že já jsem příčina všeho zla a hádáme se o to, protože on prostě ne, nějak neuklízí, jo, je na mě sprostý leckdy, jenže jako snažím se to řešit už hodně dlouhou dobu, bohužel. Nejde to. Co na to říká váš muž? Je to jeho syn? Nechce nic slyšet. Takový alibista. Prostě říká, že je mezi mlýnskýma kamenama a ať si to vyřešíme my dva, jenže jak přeci jenom je to jeho syn. No já vím, jasně, nemůžete si vy nějakou svojí vahou, autoritou, prostě to ani nejde. Já se teďka zeptám jenom tak jako čistě ledabile, ale myslím to smrtelně vážně. Myslíte si, že Adam má důvod sem přijít, váš syn? No já bych radši, aby ne. To jste řekla hezky, protože no, já teda upřímně, kdybych hledal nějaký důvod, proč by sem on měl přijít a proč byste tady na sebe měli štěkat, je to prostě zvláštní. A zeptám se teďka trošku jinak. A myslíte si, že má smysl, aby sem přišel váš manžel? No v to doufám, protože já s tím nic neudělám, snažím se už dlouho. No právě, ale vy si myslíte, že s tím tady... Snad ho to prostě už nějak... Trkne? To nutí, no. Jako, že tady, když to zazní jako na veřejném fóru, tak všichni začnou hvízdat, pískat dupat a řeknou... Zatím nic nefungovalo, tak doufám, že to dobře, že to bude. Pojďme se vrátit do toho baru. Tak čím vás okouzlil váš muž? Protože to asi, já nevím, asi to není úplně krása u dospělých lidí a tak dál, musí tam být ještě něco jiného, jako to je... No, okouzlil... Když si ho vezmete fyziognomicky, teď se podívejte na ten obrázek. No, určitě tím, že je to fakt chlap. Nějak si mě tak jako získal tím, že no prostě věděl, jak... Jak na vás. Jak na mě a je to takový ten fakt chlap, jo, že se za ženu postaví a tak, což mě hodně imponuje. No se říká, že většinou takový ti velcí chlapi, nebo vůbec ti chlapi, jako když to vezmu, tak ať si někdo nepředstavuje prostě... nějaké fyziognomické jenom směry, ale i ty intelektuální, někdy nemluví moc. Oni vlastně, jako teď to řeknu, zbalí ženu, ale zbalí jenom na nějaký takový pomyslný kouzlo osobnosti, nevím, jak to je. Rozuměli jste si, když jste šli spolu třeba na první rande, teď nemyslím ten bar, ale jako potom, když jste se domlouvali, nebo... Jo, jako on je hrozně vtipnej, je takový pozornej, ale postupem času se mi zdálo, že jak se vlastně vynořily ty problémy s tím Adamem, tak to už nechce řešit už. A teď mi jenom řekněte, když vezmete Mirka v té své podstatě jako manžela, tak tam už je potom věc taková, kterou člověk, když s někým chodí, ví, že ten člověk je ženatý, má syna, teď logicky se musí rozvést, když se rozvede, je zase nějaký čas, nebo alespoň teda pár hodin, než si zase může vzít někoho dalšího. Vy jste ho k té svatbě tlačila, nebo to bylo jeho svobodné rozhodnutí, nebo... Protože to by mě zajímalo, proč chlap, který se rozvede, se najednou druhý den žení třeba? Já jsem ho do toho moc netlačila, viděla jsem, že ta situace je složitější, za prvé, že se musí rozvést a měla jsem trošku respekt z toho, že má toho syna, že nevím, jak mě... neviděla jsem, jak mě přijme. Vy jste se potkali se synem vlastně až ve chvíli, kdy jste se nastěhovala k ním domů. K ním do domu, když to řeknu přesně. Jejich domov, ano. Tak to pro vás musí být přece hrozně, nebo musel být hrozně složitý, protože když si vezmu zaběhaný rodinný dům, krásná zahrada, všechno to, co tam je,
vybudovali společně se svojí matkou a manželkou. A já jsem ten narušitel. Tak, já jsem to nechtěl říct, řekla jste to vy. Ale prostě maminka se zbalila, vzala si pár nejnutnějších věcí, odstěhovala se, protože prostě na ní to tak nějak padlo, že by v tom domě nemohla zůstat, byť váš muž jí tenkrát říkal, že tam klidně může zůstat, že on zařídí jiné bydlení pro vás. Ona nechtěla. On mi to, Mirek, říkal, že vlastně už se tam nechce vracet, že je to pro ní dům plný vzpomínek tak. A jsem tam hlavně já. No. Tak. A chodila jste tam na tajňačku, když ona nebyla doma. Jak vám bylo, když jste tam přišla jako domů? Ne na tajňačku. Jako vdaná paní. Já se tam pořád necítím jako doma. A to je špatně. Je to špatně. Mohla jste si tam aspoň některé věci udělat podle sebe, tak nějak jako jde to vůbec, nebo? No něco jsem mohla změnit, ale jde o to, že prostě Adam pořád na mě útočí. Když Mirek není doma, tak já si veslechnu, že jsem budíš k ničemu, že jsem slepice a že chodím jenom do báru, takže asi tak. Vy chodíte do báru? Tak proč bych nechodila? To je taky odpověď. Tak snažím se bavit, jsem docela společenská. Takže máte kamarádky? Mám kamarádky, kamarády. Jasně. Proč vám říká, že jste slepice? Vás chce urazit? Jako chce nebo mě urazit a chce docílit to, abych se odstěhovala. Takže je pravdou, že třeba takový to, že si sednete do takového toho zahradního houpacího křesla, tak vám řekne, ať z něho vypadnete, protože je to křeslo, ve kterém se houpala máma. Když tam není Mirek, že jo? Jak jinak, vám je, jinak před ním má takový respekt. Nebo a jak vám je, když vám to řekne vlastně mladý kluk a dala bych mu nejradši pár facek, že jo? Což asi moc nejde. Na jednu stranu ho chápu, ale jako necítím se úplně tak jako vinná za všechno. Hmm. Ale chápete, Diano, tu situaci pro vás, jakože ať uděláte cokoliv, ať vezmete vázičku a dáte ji na jiný místo, tak prostě je pochopitelný, že už v této atmosféře syn tu vázičku vezme a vrátí na to místo, kam ji dala kdysi máma. Máte pravdu. To musí být hrozně absurdní situace. No právě, že se to nějak jako vyostřuje a já už prostě nevím, jak dál. To je podle mě poslední šance, protože já na to nemám už sílu. Takže poslední šance otevřít oči vašemu manželovi. Bavíte se o tom s Mirkem, že to prostě fakt už nedáváte, že už je to na hraně? Já jsem mu to říkala několikrát, ale on vždycky jako, to je váš problém, co pak já jsem nějaká vaše chůva, vyřešte si to, promluvte si, jenže já říkám, jako on přede mnou ten respekt nemá a miluje vás? No to doufám, ale na druhou stranu si říkám, že by se mohl trošku jako snažit. A vy ho milujete? No já ještě zatím jo. Mě nenaštve. Pozveme si ho, protože váš muž je tady. Dobře. Mirku. Já vás zdravím, dobrý večer. Dobrý večer. Člověk si pořídí mladou ženu, vymění za tu, s kterou strávil kus života, má s ní syna dospělého. To jsou všechno věci, které jsem teďka odrecitoval, protože se v životě dějí. Dějí se u chlapů, to tak prostě je. Kouzlo dá kouzlo a prostě, když se vezme bar a vezme se nějaký ten drink, člověk se velice rychle zakouká, což byl ten váš případ. Stává se to je pravda, ano. Jaký to bylo, když jste potom šli na to svoje první oficiální rande? Protože vy jste si v tom baru, což není tajemství, protože to vím od Diany, jste si vyměnili číslo s tím, že budete střízlivější a že se potkáte druhý den. No určitě, tak bylo to takový, byl jsem napnutý, no, to je asi jako každý, ale jako chlapská ješitnost zahrála svoje. Samozřejmě, protože člověku to začím potom vrtat v hlavě, že jej, no tak teď co jsem napovídal, jsem něco nenapovídal. Zapůsobil jsem, zvedne mi to, nezvedne mi to. Nakonec jsem to zkusil, zvedla ten telefon a potkali jsme se, no a šli jsme na to první rande, byl jsem teda skutečně nervózní, to je pravda, ale potom se to vlastně utřáslo, protože my jsme si sedli v podstatě i, dá se říct, že povahově. Jasně. Jo, proto jsme se vlastně dali do řeči, proto jsme si ty čísla vyměnili. Vaše žena je společenský typ, ráda se, teď mluvím o ženě, o té současné, ne o té bývalé.
Vaše žena je společenský typ, ráda chodí do baru, na diskotéky a tak dál. A vy sice chodíte do baru, ale když máte nějaké pracovní jednání a takové ty věci okolo, jinak teda zrovna moc ne, alespoň tak, jak jste mi to řekl. Já se zeptám teďka fakt asi hloupě a možná i nevhodně, ale nepřipadá vám, že vaše žena má stejné zájmy jako váš syn? Někdo by to takhle mohl posuzovat, ale prostě každý jsme jiný. A nevadí vám to? Ne, do toho jsme vlastně spolušli, ano, děkuju, vlastně do toho vztahu, protože jasně jsme si vymezili a vyjasnili, co kdo má rád, jo. Já jsem třeba ten člověk klidnější, protože vlastně ano, měl jste pravdu v tom, že moje pracovní zkusky se obývají většinou právě ano, na veřejnosti, bary, restaurace, kavárny, takže já toho mám, jak se říká, plný zuby za celý dny. Takže já si radši v klidu sednu doma, dám si kafe, přečtu si knížku, anebo prostě vysloveně relaxuju. Když to moje žena chce se bavit, dobře, takhle se baví. Má toho v práci dost, má práci takovou, kde vlastně je zavřena v kanceláři, takže... Takže potřebujeme mezi lidi. Tak, přesně. Já ji v tom nebral nic. Což jako pro mě je to respekt, to je jenom v pořádku. Já si nemyslím, že za každou cenu dva lidé musí dělat to tež pro to, aby mohli být spolu. Přece jenom si říkám malinko, a to teďka říkám na věk vašeho syna, na vaší ženu, která byť není ve věku vašeho syna, přece jenom už je to dáma, tak jako musím říct, proč by se nemohla bavit, ano. Ano, je to tak, ale teďka narážím malinko jenom, a říkal jsem vám, že se budeme vracet i v čase, vaše bývalá žena ráda chodila na diskotéky, do baru a za kamarádkama? Tam dalo by se říct, že to je pravý opak, no. Má bývalá žena vlastně... Ta se držela spíš doma, zahrádku, domácnost, knížky. Rodinu, knížky, ano, taky. Jasně. Takže tam, ano, v tomhle tom je dost velký rozdíl mezi mou bývalou manželkou a mou současnou ženou. Mám to brát jako nový impuls, nový náboj? Tak řekněme si upřímně, vždycky hledáme něco nového a čekáme, jestli nás to překvapí. Vždycky? No a ne. Pokud ukončíte vztah, hledáte nový vztah. To jo, jako takhle, ale vy jste, a budu teďka jedovatej. Vy jste se jeden den rozvedla a druhý den ženil. Stávají se horší věci. To bylo tak strašně důležité se rovnou oženit hnedka druhý den. Já vím, že jste dokonce, já se omlouvám, protože samozřejmě jsou věci, které si člověk zjistí velice, velice rychle, když se baví s lidmi, kterých se to týká. Jste dokonce opravdu jakože prosil, aby se ten rozvod stihl. Protože už jste měli nový termín vaší svatby, a kdyby se to nestihlo, tak by ta svatba nemohla být. To se povedlo teda. Díky úředníkům. To je pravda, že se to povedlo. Mě by jenom zajímalo, kde chodíte na tyhle ty informace. To mě taky. Ne, protože... Tak já vám to řeknu klidně. Ne, jako... Máte bývalou ženu, tak to stačí. Aha, tak to potom rozumím. Ano, bylo to tak. Protože jsem vlastně ukončil vztah s bývalou ženou, co se týká lidského soužití, tím pádem jsem to chtěl vlastně ukončit co nejdříve i po právní stránce. A vzhledem k tomu, že vlastně s mou současnou ženou jsme plánovali se vzít, to svatba byla plánovaná, prostě chtěli jsme to udělat co nejdřív, já jsem zásadový člověk. Prostě když tak, aby to bylo na pořádek, jak se říká. Jasně. A to je hezký, jako, jo, mě to jenom překvapuje a jenom jsem si říkal tak nějak v duchu, jako co by se stalo, kdyby se to nestihlo? Tak ono by se nic nestalo, tak byste se prostě jenom druhý den nevzali, já vím, ale... Tak. Ale někdy tady ten osud, když takhle zahraje, tak ukazuje cestu, jako že by to nebylo to pravé ořechové. Nepřekvapilo vás, že vaše současná žena napíše do televize a potřebuje si vyřešit věci, které se týkají soužití v domě, který je váš, teď to řeknu váš, v domě, kde žije váš syn, kterého máte se svojí bývalou ženou, a ta vyklidila pole, protože se nechtěla ani hádat, ani dohadovat, ani se tam necítila, ani tam nechce prostě být nic, jako chce zapomenout na nějaké vzpomínky. A je tam vaše nová žena, která vlastně je tam, jak jste to říct, mezi mlýnskými kameny. Přesně tak. Ne, že překvapilo, zarazilo mě to doslova, protože jsme se o tom dost, na tohle téma jsme se bavili dost. No, asi ne dostatečně. Zatím se nic nestalo, pořád je to též, když nejsi doma, tak Adam na mě prostě útočí a ty si myslíš, že ti lžu, ale není to tak. Jo, tak proto musím jít zrovna do televize. To si nemůžeme sednout doma u kafe? A my třeba... si nesedali? A co jsem poslouchal? Z jedné strany jednoho, z druhé strany druhého, on je na mě hnusný, on je na mě drzej. On mě nerespektuje, on nechce tohle. A to je furt dokola tohle, ale.
No tak ale z jedné strany, z druhé strany, je to pravda. Mi, tak já nevím, z jakého důvodu mám si to nahrát. Já neříkám, že ti nevěřím, ale proboha, že jste dospělí lidi, proč se nedohodnete normálně, proč musíš jít zrovna do televize? Proč? Já jsem mu taky říkala, že jsme dospělí. Ale proč se bavíš teď momentálně s Adamem? Proč to říkala jemu? Měla si přijít za mnou, pojď sedneme si normálně. Ale když jsem to říkala v oběma. Jo, ale každému zvlášť. Je takhle. Takže jsi to vyřešila tím, že jsme teďka tady, jo? Super. Ano, zarazilo mě to, pane Musil. Velmi mě to zarazilo. No, mě taky zaráží pár věcí. No? Protože tohle to jsou podle mě, to jsou věci, které se mají vyřešit v rodině a ne... Je, to mi o tom vyprávějte. Jak dlouho? Já si myslím, že všechny ty vztahové věci by se mohly vyřešit doma. Bylo by to docela fajn pro všechny zúčastněné. Zase na druhé straně je fakt ten, že spousta věcí, které se řeší tady, můžou pomoci těm, kteří neví, jak to vyřešit. Třeba budete jedni z nich, kteří tady něco vyřeší, něco vydiskutují a potom se ukáže, že vlastně pomáháte spoustě jiným lidem. Kdybyste mi měl říct, jaký je váš syn? Jaký je váš syn? Můj syn je člověk, který se hledá v životě. Na jednu stranu, v tom směru, že vlastně stále ještě studuje. A já jsem mu slíbil a slovo dodržím, že vlastně do té doby, dokud nedostuduje, nenajde si zaměstnání, vždy bude mít u mě domov, zabezpečení, zajištění. A můžu se zeptat, Mirku, mluvil jste o tom se svojí současnou ženou tak, jak o tom mluvíme teď? To znamená, že jste jí postavil před hotovou věc, nebo jste s ní komunikoval, jak to bude s Adamem, který je vlastně dospělý, ale studuje? Vy jste mu poskytl tu jistotu toho zázemí. Na druhé straně jste tam přivedl novou ženu. Ona neměla na výběr, on neměl na výběr. Vaše žena bývalá neměla na výběr. Vy jste si trošku zařídil život podle sebe, ne? A pro sebe. Možná to tak vypadá, ale... Zatím ano. No tak všichni jsme dospělí. Ale vy jste si udělala takový hezký život pro sebe. Budu mít novou ženu, ta stará vypadne a syn tady zůstane do té chvíle, než dostuduje. Až dostuduje, tak vypadne a budeme tam se svojí současnou ženou. Nebudeme mít děti a budeme se houpat v křesle. Až takhle to teda... Já jsem to zjednodušil, omlouvám se. Velmi zjednodušil, protože v podstatě to vyplynulo z toho, že vztah s mou zbývalou ženou, jak jsem říkal, vlastně po té lidské stránce skončil, vyhořel. Proč? Stává se to. Prostě se lidi přestanou rozumět, stanou se z nich jenom kamarádi, kteří žijou vedle sebe. Jste si s ní přestal rozumět, protože jste potkal Dianu, nebo to bylo už dlouho předtím? Už chvilku předtím samozřejmě. Takže Diana byl jenom takový ten... Ten impuls, který mě dá se říct, že nakopl k tomu vlastně, abych to ukončil. Takže vaše žena vám nechybí. Myslíte mou bývalou ženu? Ano. Tak samozřejmě, že občas si člověk vzpomene, jaké to bylo. Člověk má vzpomínky, je to normální. Vy jste dobrý rétor, já se teďka ptám, vaše žena bývalá vám nechybí? Teď momentálně ne. Teď momentálně tady ve studiu. Tak. A jinak jo? To bys ráda věděla. A víš, že občas samozřejmě, jo? Samozřejmě, že bych to věděla ráda. A víš, že občas jo? To by ses možná měl jako zamyslet nad sebou a srovnat si priority, ne? Ty jsi moc dobře věděla, do čeho jdeš. Bavili jsme se o tom dost jasně. Ano, že Adam ale... je dospělej kluk, že studuje. Věděla jsi to. Ano, ale tak jako jemu si slíbil domov a měl si slíbil taky domov. A teď můžete mít a máte domov oba dva? Ne, to je jako do dubu prostě. Akorát se hádají, kdo z nich chodí na diskotéky častěji. Omlouvám se. Tak... On. Záleží na věci názoru. Je svobodný. Ten dnešní příběh bude plný překvapení, vám musím říct, protože jsou věci, které jsme vám úplně neřekli, protože to vypadalo tak, že to bude taková vaše záležitost, abyste si konečně otevřeli oči. Vám se vlastně teďka musím omluvit, vám se neomlouvám, ale je tady Adam. Já jsem se sice ptal, jestli si myslíte, že by měl sem přijít, vy jste říkal, že jako není důvod, aby přišel, že byste byla ráda, kdyby tady nebyl. Já si myslím, že ten důvod, aby přišel, je. A to, že nejste ráda, musím říct i na druhou stranu, protože on taky není rád. To se dokážu představit. Doufám, že se nebudeme bavit o barech a diskotékách. Adame. Diana dává svému manželovi poslední šanci na to, aby nějak zarazil svého syna v jeho nepochopitelném chování.
jde o to, že prostě Adam pořád na mě útočí. Když Mirek není doma, tak já si veslechnu, že jsem budíš k něčemu, že jsem slepice a že chodím jenom do báru, takže asi tak. Přijde domů, není navařeno, jo, ale není uklizeno, je doma bordel. Jeho syn je drzý, protivný, neustále nepřátelský a k Dianě se chová jako ke kusu hadru jen proto, že nahradila v domácnosti jeho matku. Proč vám říká, že jste slepice? Chce mě urazit a chce docílit to, abych se odstěhovala. Dala bych mu nejradši pár facek, že jo? Co na to říká váš muž? Je to jeho syn. Nechce nic slyšet. A co jsem poslouchal? Z jedné strany jednoho, z druhé strany druhého. On je na mě hnusný, on je na mě drzej. On mě nerespektuje, on nechce tohle. Ej, to je furt dokola tohle z toho, ale. Sledujte nebezpečné vztahy. Já vás zdravím. Posaďte se. Teď to vypadá, že přijde hrozně velký slušňák, jako takový. No, tak já jsem jako normálně slušnej. Ale já jsem neřekl, že nejste neslušný. Já jsem jenom řekl, že to vypadá, že přišel slušně. A tak to mělo vypadat. No. Váš táta má novou ženu. To se tak v životě někdy stává. Vy teď momentálně přítelkyni nemáte, jestli se nepletu? Nemám. Ani ji nechcete? Protože teď aktuálně mám svých starostí dost, takže to teďka neřeším, no. Jasně, takže škola prostě a všechny takové ty věci. Přesně tak. Do toho kamarádi, kluby, diskotéky. No, už je to čím dál tím méně, čím byl jsem na škole. Hmm. Takže vaše nevlastní matka chodí častěji? Jo, to určitě, no. Ale, přehání. A ještě jsme se nepotkali nikde. Ne? To je zvláštní. No, kdybyste se potkali, tak řekl byste kamarádům, toto je moje máma? No asi radši ne, protože já se za ní docela stydím, to není moje máma. No tak já jsem to myslel v tom příměru nevlastní maminky, proč se za ní stydíte? Protože nepřijde mi jako správná osoba pro zastoupení té pozice matky. Ona se nechová jako žena v domácnosti, tak jak by se žena chovat měla. A jak by se měla chovat? To je takový, to už máte představu. Já teďka vás chci jenom malinko varovat, protože je spousta dívek, který se na ten pořad dívají. A kdyby byla nějaká, které se budete líbit, tak, nebo které se líbíte, nebo kterou si třeba namlouváte, tak pozor za svá stanoviska, protože byste o ní mohli velice rychle přijít. No, tak tady jde hlavně o to, že táta pracuje a prostě přijde domů, není navařeno, jo, není uklizeno, je doma bordel. Vůbec nedělá. A to vás štve, že nemáte navařeno a že doma nepořádek? No tak jako já jsem schopný suvařit sám, jo, tak ale já jsem jenom zkoušel, tak jestli mluvíte o tátovi nebo o sobě. Ne, ale já být manžel, a tak bych jako rád přicházel domů, kde by byla třeba teplá večeře, abych si mohl se ženou popovídat a ne, aby jako ona byla někde venku s kamarádkama nakupovat, jo, na kafe a tak, to mě úplně se nelíbí. Chápu. Braňte se. Máte tady svého nevlastního tak, syna. Já nevím, jako, o čem to tady mluví za prvé. O vás. Ano, to je jeho pohled, ale je, jako můj pohled je zase to, že prostě on dělá doma nepořádek, neuklízí si a myslí si, že já prostě to budu po něm uklízet, ale já jsem od začátku jako říkala, já nejsem jeho matka. Ani se prostě o to nesnažím. A jsi manželka mýho otce. No to jsem. Tak se podle toho taky můžeš chovat, že jo? To můžu, ale ty by ses tak měla taky chovat. Já se tak chovám. Jestli si myslíš, že budu 7x týdně vařit, tak bohužel, no, to je tvoje představa, tak si to praktikuj ve svém manželství, až budeš dospělej, ale dospělej, je? Ale není až žena. Až bude žena. Já vím, já vás chytám za slovo. Adame, já to teďka nemyslím vůbec špatně, ale není to náhodou jenom takový ten truc, jakože víte, že vaše maminka, teď myslím skutečnou maminku, prostě fungovala na 100% doma, protože prostě se starala o domácnost, o vás, o všechny ty vyprané košile, trička, o to navařeno pro tatínka, pro vás, o ten úklid, protože prostě na to byla zvyklá za ty roky, že to takhle bylo nastaveno u vás doma a teďka Diana je prostě jiná. No jako určitě by se dalo říct, že moje máma stanovila jakoby laťku vysoko oproti Dianě, ale já si myslím, že by to tak jako fungovat mělo, no. Prostě není správný podle mě v jejím věku, jo, když chce jako vytvořit doma domácnost a tak,
tak prostě chovat se tak, jak se chová. Chová se, jak kdyby jí bylo 15. To říkal ten pravej teda. Já se tím malinko usmívám, protože ono to trošku vypadá jako, že jste její starší brácha. Přitom vy jste teda... Vy jste mladší než Diana a vy se chováte víc jako manžel než váš táta. Jako jo, to je, ale já jsem vás varoval před tím, že vyděsíte všechny ty holky, které by vás chtěli milovat. Tak jenom... Tak pokud se chcete někdy oženit, tak prosím. Dobře. Jako, brzděte z názory na manželství. Tím spíš, že to manželství je snad naše a ne jeho. No. Ale vy jako táta byste si to měl nastavit ty pravidla. No to určitě. Tohle to jsme si snad jasně, ale vyjasnili spolu. To vyjasnili, ale... Věděl jsi, do čeho jdeš. Já se nepřestávám divit tomu, že jsi si vzal. Ale to je moje soukromá věc. Já jsem si ji vzal, ty ne. Já to respektuju, ale... No, tak to respektuju, ale se vším úctou. Buď tak laskav. Víc jak tři čtvrtě roku poslouchám tebe, poslouchám jí. Poslouchám tebe, poslouchám jí, to je pořád dokola. On je taková, on je makovej. Ve finále to skončilo kde? Tady. Proč? To bych taky rád viděl. Ne, protože Diana, nakonec se toho točí proti vám. No to jsem čekala. Víte, co je zajímavé? Mě baví vždycky i ty reakce toho okolí, protože si teďka představuju, co se děje doma u obrazovek. Takže někteří se smějí, někteří to berou vážně, někteří drží palce vám, někteří zase vašemu synovi. Já to musím říkat takhle, jako ať Adama prostě nějakým Adamovi způsobem postavím do nějaké role. A do toho je mezi mlýnskými kameny váš muž. A musím říct, on je opravdu mezi mlýnskými kameny. Není, Mirku, náhodou chybou, že jste si to špatně vykomunikoval na začátku a že, a teď to řeknu, nemělo být správně fakt to, že vaše žena v tom domě zůstala a vy jste měl prostě vzít svoji současnou ženu a jít o dům dál? Tak ono ve svý podstatě, když se na to podíváme dneska, vlastně dnešníma očima, děkuju, prostě. Tak by to asi bylo nejideálnější řešení. Bylo. To v podstatě ano, ale moje bývalá žena řekla vlastně ne, nechci tady bydlet, nebudu tady bydlet, protože jsme tady žili vlastně spolu my jako rodina. Bolí to, jdu pryč, já jsem to respektoval, tím pádem vlastně byla vyřešena otázka bydlení. Oba dva věděli vlastně i moje současná žena, i Adam prostě, bavili jsme se o tom, Adamovi jsem jasně řekl, podívej se, stalo se tohle a tohle. Potkali jsme dospělé, se, já vím, jasně. Potkali jsme se, známili jsme se, u tebe, řekl jsem ti to, nemění se nic, máš kde bejt, máš zajištění, dokud nedostuduješ, nenajdeš si práci. Já jsem ti za to vděčný. To je sice, ano. Ale já jsem nevěděl ještě úplně, jaká je její osobnost, jakou má povahu, prostě, když se k nám nastěhoval. Ano, protože ty jsi se nechtěl s ní vidět, protože je to cizí ženská, já ji nechci, mám svoji mámu, nikdo ti to nebere, mámu ti nikdo nevzal nikdy, ani ti ji nechce brát. Prostě doufal jsem v to, že seš dospělý a budeš respektovat moje rozhodnutí. Evidentně jsem se spletl, bohužel. Já... To samý s tebou, ale. On prostě chce, aby bylo doma navařeno, můžeš tak... svoji maminku, ale já nejsem. Necháš mě prosím tě domluvit? Povídej. Ještě ráno předtím, než jsme naplánovali svatbu, věděla jsi, že má dospělýho syna. Věděla jsi to velmi dobře. Ano. Nechtěla jsi se potkat, řekla jsi, ne, není to malej kluk. Ale nemáš jenom syna, máš i manželku, že? Ano. No. To je pravda. To někdy tak nevypadá. Ale pro boha živýho jste dva dospělí lidi. Místo, abychom si sedli jako tři normální, dospělí, rozumní lidi, ne, tak se tady dohadujete. Tak je tam asi nějaký problém, no. Tady nemusíte šeptat, oni to stejně všichni slyší, takže to máte jedno. Připadá vám, že šeptám. Snažil jste se říkat něco, co je takový jako pod Prahou, ono to takhle úplně není. Adame, vy prostě Dianu neberete absolutně, že jo? Je něco, čím se vám zavděčí, takhle se zeptám. Takhle, my jsme se nesedli, to je všem jasný. Je. Ale já ani nemám zájem na tom pracovat, na tom vztahu, protože prostě už doma nebudu dlouho a jelikož prostě se chová tak, jak se chová a nevidím tam žádnou snahu o nějakou změnu, o vytvoření jiné atmosféry, tak to prostě doklepu doma, až dostuduju, tak se odstěhuju, no, ale... A co pak? Pak nebudete jezdit na návštěvě nebo jako se budete výdat? No, se budu radši výdat s tátou jenom. Co tady na tu situaci říká maminka? Tak maminka... Ta, myslím, že je z toho zklamaná. Přece jenom Diana nahradila její místo. A ještě v našem bytě. Takže to je
Já nevím, jak se může cítit, já to nedokážu popsat, jo. Tak se jí na to zeptáme, protože to je překvapení pro vás. Sonja je tady. Sonja je tady a Sonja přichází. Já vás zdravím. Dobrý večer. Sluší vám to. Jste takovým naším momentem překvapení, musím říct. Jak vám je, Soně? Když to tak slyšíte. Teď to ješ dobře. Už dobře. Už jste se tak nějak ustálila v té své nové roli rozvedená manželka? Ano. Už jsem spokojená. Je to za mnou a tak nějak mám už chuť do života a těším se na nové věci. Řekněte mi, když muž přijde a oznámí své ženě, že poznal jinou, mladší, řekne, že se chce rozvést. A vy se potom dozvíte, že nejen, že se chce rozvést, ale že se chce zase honem rychle oženit. No, tak to byla síla. Co se s tím dá dělat vůbec takovou věcí? No, když se to dozvíte takhle, tak už nic. Přežít chvíli. A... Ani jste nebojovala trošku, jako že byste se bránila? Ne. Ne. Zjistila jste, že to nemá cenu. Můžu se zeptat na tu jednu choulostivou věc, která se týká vašeho domu, kdy samozřejmě vím od vašeho muže, že padla nabídka, abyste v domě zůstala úplně normálně, abyste tam žila dál se synem a on se odstěhuje se svojí novou ženou. A vy jste řekla ne, že chcete jít pryč. Řekla jsem ne, protože to pro mě bylo v dané chvíli nemožné tam zůstat bydlet a pokračovat v tom, vlastně, co jsme měli předtím. Jak, bez toho, aniž by se vracel domů? Bez. Pro mě to bylo těžké, vlastně, když manžel odešel. Já jsem to nečekala a nechtěla jsem prostě už mít v životě nic. S ním spojený. Z toho minulého, tak. Chápete trošku Dianu, která vstoupila do toho vašeho domu a nahradila vlastně svým způsobem vaše místo. Syn tam zůstal. Už třeba pro svoje pohodlí a vím, že jste to měla na začátku trošku těžký, že jste si zháněla bydlení, vlastně dneska už to máte všechno vyřešeno, už je to všechno v pořádku. Ono to dneska má takový zvláštní podtext, se kterým pracuju já celou dobu, protože váš muž tady je, přišel malinko sešrotovaný, semletej, na druhé straně. Věříte tomu, že jsou někdy situace, kdy si člověk uvědomí, že třeba měl něco udělat jinak? Určitě. Jsou situace, kdy si myslíte, že se dalo něco třeba změnit, zvrátit. Mm-hmm. I když jste tak semlepej těma kamenama. Jste říkal takovou jednu kouzelnou větu. Že jste rád, že jste dneska tady. Na jednu stranu ano. A řekl jste ještě jednu kouzelnou větu, že kdyby tady byla vaše žena, tak myslím tu bývalou, která tady teď je, což vy jste nemohl tušit. To je velké překvapení, ano. Takže byste se musel hluboce zamyslet. Je to pravda, protože vlastně od té doby, co vznikly tyhle ty problémy mezi vámi dvěma, mi přestává bavit nějaký rodinný život vlastně v tom tvaru, v jakém ho momentálně máme. No, to mě také nebaví. To je dobře, že to nebaví, aspoň to bude jednodušší a rychlejší. Vyříkat si ty věci hnedka na rovinu. Tak povídej. Dobře, zeptám se tě takhle. Tobě to vyhovuje. Nevyhovuje, když tady domů, asi jsem. Nech mě prosím tě domluvit. Bože. Z práce přijdeš domů. S kamarádkou na kávičku, večer posedět, já přijdu domů, ty to mejseš, vyhovuje ti to. No, jestli jsi čekal nějakou puťku, tak jsi si ji měl nechat. Jasně jsme se bavili o tom, že to nemůžu si být pořád.
vlastně to taky pořád není. A víš co? Na rovinu už mě to taky přestává bavit. Protože kdykoliv se my dva vidíme, což teda není moc poslední dobou, poslouchám jenom to, jak nadáváš na Adama. No tak já bych byla asi doma častěji, kdyby tam nebyly ty problémy, že jo? Nebo Adam? Nebo Adam? Tak je dospělý, ne? Nemůžeš stavět Adama proti sobě, nebo proti mě, nebo proti komu jinému. Tak nestav zase mě do té pozice, že já jsem tvoje manželka a mám se tam cítit jako nějaký vyvrhel. Ale jak jsi to udělala takový, Tomáš? Tak možná kdyby... Když se nedokážete Adam... se vy dva dohodnout, stále chodí za mnou. Jak Adam, tak ty. Tak kdyby on tebe poslouchal a... Tak se postav, tak... postav se na to si... Postav se tam, kde stojím já. A budu nadávat já na Adama, Adam na mě. Co budeš dělat? Nic, severeš se a půjdeš na kafe, to je celý. Mě to nebaví už, chápeš to? Mě už to nebaví. Ach jo. A upřímně, začínám velmi litovat toho, že jsem se rozvedl. Protože tohle jsem si nepředstavoval, ani tak jsem se to nebavil. Neměl rozvádět, že? Možná, že ne, když to říkáš takhle, to je pravda. No. A tím je chceš jako něco naznačit, nebo? Co myslíš? Chci? No, tak řekni. Myslím si, že jsi to pochopila velmi rychle. Že chceš mít? Nevím, proč ukazuješ na Soňu. No tak já nevím, jako... Chci tak, mít tak... klid? Chceš mít klid? Ano, to je to, co nemám. To, co jsem ztratil. Klid, pohodu a vlastní možná, rodinu. Možná, že v tom nejseš sám. V pořádku. Já taky nemám klid. Tak, víš co? Tak si ho budeš hledat někam jinam. A ty ho budeš hledat kde? Já? Já se ho pokusím najít tam, kde jsem ho ztratil. To znamená u tebe, Soňo. Protože při tom srovnání, který je, bohužel to srovnání přišlo později, ale je to tak. Víš co, tak buďte spolu šťastný, jo? No to zase toho nemám. Vy nás snažíme se. Nevím teď, komu úplně patří ten potlesk, ale... To je takový dobrý stav, který člověk nemůže předvídat. Jestli jsem to pochopil ale dobře, tak... Tady to nedopadne a vy byste rád, aby to dopadlo na straně druhé? Pochopil jste to velmi dobře. Protože tohle to vlastně byla poslední kapka, když 3/4 roku se hádat a poslouchat vlastně jak od vlastního syna, jak od manželky, prostě jak je ten druhý špatný, jak se nedokážou dohodnout, tak si člověk spočítá zpátky, že vlastně ani nemusí počítat, člověk si to uvědomí velmi rychle. Že to, co bylo, nebylo tak špatný a že se mohlo dát něco pro to, aby se to zachránil. Zamiloval jste se vy? O rozvod jste požádal vy? Oženil jste se vy? A mezi mlýnskými kameny, mezi synem a svojí novou ženou jste vy. To je taky a na okraji toho všeho zůstala vaše bývalá žena. My to tady teďka úplně nerozlouskneme, Soňo. Myslím si, že jste teďka jako Alenka v říši divů. No to si. To je opovídat si o tom, říct si některé věci, protože závěry se neudělají tady. Teď vím určitě jednu věc, že tady ta dáma, která teďka odešla, tak... Je budoucí bývalá manželka. Tak. Ten zbytek je na vás, jako je to asi o štěstí, o dohodě. Soňo, já jsem rád, že jste přišla, protože jste spouštěcí takový nějaký element pro to, co se tady teďka stalo. By toho prostoru jste nedostala moc. Popřeju vám hodně štěstí, jak to dopadne jakkoliv a budu rád, když napíšete, protože děkuju. Hezky píšete. No. Moc hezky se s váma povídá. No, tak hodně štěstí. Budu ho potřebovat, děkuju. Možná jste vyhrál, ani nevíte, jak jste vyhrál. No. To je, teďka možná koukáte, že jo? Já koukám úplně stejně jako vy a vypadá to, jako kdybych byl váš starší brácha, ale tak dobrý. Tak hodně štěstí. Děkuju. Adame. Taky jste překvapení, tak mě lezou oči z důlku, dalo by se říct. A jestli si něco říká, jak to dopadlo, tak si to říkám já, nebo někdo říká, jak to dopadlo, tak si to říkám já, říkáte si to vy a jestli to bude jenom malinko možné, tak se s některým z nich ještě uvidíme, aby jsme se dozvěděli, jaký to mělo další vývoj. Mějte se dobře.